Jak jsme slibovali, tak i bude a po Adolfínovi si trošku uklidníme, protože tady s náma ve studiu Mixer Show je pan docent a prorektor Vysoké školy finanční a správní Petr Budinský. Dobrý den. Dobrý den. Petře, vy jste tady vlastně samozřejmě logicky za Vysokou školu finanční a správní. Ta škola působí už od roku 99. Vím, že v České republice má 3 místa, kde působí, a to je Most, Karlovy Vary a Praha, jestli se nemýlím. Ano. A já jsem slyšela, že do té školy chodí 1000 zahraničních studentů asi z 52 zemích světa. Takže dá se říct, že je vlastně ta škola multikulturní? No tak já bych řekl, že vlastně my jsme doopravdy mezinárodní škola, protože když to vezmeme vlastně ten poměr počtu zahraničních studentů ku počtu všech studentů, tak to vlastně jsme úplně číslo 1 v České republice. Máme nejvíc studentů a když to řeknu i třeba, odkud ty studenti k nám přicházejí, tak to je třeba 250 studentů z Ruska a 200 z Kazachstánu a 150 z Ukrajiny a další, takže doopravdy. Ale je potřeba říct, že oni teda studují nejenom třeba v angličtině, že nabízíme angličtinu, češtinu, ale studují také v češtině, takže oni se připraví i z těch třeba rusky mluvících států, tak oni se na to připraví a studují tady třeba rok tu češtinu a pak studují v češtině a umějí česky výborně. Čím to je, že jste za těch více jak 20 let získali, řekněme, takový jakoby mezinárodní ohlas? Bylo to těmi úspěšnými absolventy, kteří vás třeba doporučili, nebo když to řeknu, děláte dobře marketing, nebo co jsou ty vaše hlavní výhody, proč u vás studovat? Tak já si myslím, že to obojí, co jste vy zmínil, tak to určitě hraje roli. Já si myslím, že vlastně to slovo mluvené, to hraje velkou roli, protože když oni vlastně tu univerzitu doporučí, vrátí se třeba zpátky do Ruska nebo do Kazachstánu, řeknou, to je třeba dobrá škola. Oni neřeknou, to je lehká škola. Oni řeknou, to je dobrá škola. Tam vás naučí a získáte. I možná je to ještě to, co jste nezmínil, možná to jako ta paleta, ta varieta těch oborů, jo? Protože máme hodně, teď už nově jsou to programy a my těch programů nabízíme 8 a v podstatě vedle těch ekonomických programů, třeba které mě jsou osobně docela blízké, to jsou finance, ekonomika, management, tak nabízíme marketingovou komunikaci, což zase možná pro naše posluchače, vaše posluchače bude třeba blízké, že jo? A pak nabízíme i další, třeba hodně populárně kriminalistika, bezpečnost, jo? Bezpečnostní studia, to jsou úplně teďka hity, no, to letí. No já se musím zeptat vás jako přednášejícího. Vy přece jenom přednášíte pro celou řadu studentů. Těch studentů je z 52 zemí, jestli se nepletu. Máte studenty. Je pro vás jako pro toho řečníka náročný se přizpůsobit, řekněme, rétoricky těm multikulturám? Tak já si myslím, že samozřejmě vy tu skupinu máte vždycky nějak jako tu studijní poskládanou, že to je jasný a já teda přednáším jak anglicky, tak česky a jako musím se přiznat, že hrozně rád přednáším právě anglicky v té skupině, která je poskládaná z těch hodně, řekněme, národností a tam jsou doopravdy špičkoví studenti, takže z toho mám vždycky velkou radost, tak je to třeba náročnější, protože oni mají taky jiné třeba vstupní znalosti a když přednáším ty finanční trhy třeba a tak dále, tak někdy musím začít třeba úplně někde jako dole, ale oni se hrozně rychle jako učí a já pro ty zahraniční studenty přednáším hrozně rád. A pane docente, jak se vám přednášelo teď v době koronaviru nebo přednáší? No tak měli jsme jedno jako docela velké štěstí, musím říct, protože vlastně stihlo se začít vlastně ten semestr, či on začal tou normální výukou a 4 týdny od půlky února do půlky března běželi úplně normálně, že a to. Ale potom, když přišla korona krize, můžeme říct, nebo prostě jakkoliv to nazveme, tak jsme se na to museli rychle adaptovat a musím říct, že jsme byli jedna z těch škol, univerzit, či Vysoká škola finanční a správní připravila okamžitě ty online verze. My jsme už měli nakoupený hardware, jako z dřívejška, teď jsme to do toho dali ten software, dali jsme do toho, vlastně nalili do toho ty přednášky a přednášeli jsme online. A musím říct, že si ještě můžu takhle říct, tak každá ta krize, to je vlastně i současně příležitost vždycky. Takže já si myslím, že vlastně ono je to dobré i v tom, že my vlastně teďka ty zkušenosti z té online výuky a to všechno promítneme určitě i příští rok, jako využijeme dál tu virtuální výuku, tu online výuku a hodně nám to zase pomohlo se vlastně zmodernizovat a digitální prostě přenosy a všechno, čili něco šlo přes Zoom, něco šlo přes Skype. Skype to úplně vlastně té renesance Skypeu, že z čehož mám docela radost, jo. Takže takhle to všechno běželo. Pane docente, musím říct, že jste krásně definoval tu věc, že v každých těžkých dobách se dá najít hezká příležitost. No a vy, televizní diváci, můžete mít taky příležitost získat tyhle ty krásný mikiny, který má tato vysoká škola pro vás připravené, když budete vědět, v jakých městech, já můžu říct, že jsou 3, ano. Univerzita funguje.
My už jsme to říkali, nebo já jsem to tady říkala na začátku, když jsem tady pana prorektora vítala, nicméně můžete se i mrknout na www.vsfs.cz. Ano, je to zkratka Vysoké školy finanční a správní. A my se teď budeme podívat přímo na tady tu vejšku, protože tam byl náš kolega Milan Peroutka a možná potkal jednu z těch, dá se říct, známých studentek, protože tam studují sportovkyně, umělkyně a tak dále. Tak koho tam potkal, to se pojďte podívat právě do reportáže. Ahoj očkaři, zdravím vás z Vysoké školy finanční a správní a tady na té škole v pražských Vršovicích studuje jedna známá sportovkyně. A já jí trošku vyspovídám, jak jde kloubit sport a školu, no a jak se jí tady daří. Anna Fernštetová je česká skeletonistka. Co by první v historii dokázala 3krát po sobě zvítězit na juniorském světovém šampionátu. Jejím cílem je kvalifikovat se na olympiádu 2022 v Pekingu. Všechny nás zajímá, jak ty jsi schopná kloubit studium s tou sportovní aktivitou. Jak to máš třeba určen během týdne? Tak já se učím jakoby pro sebe doma a mám konzultace, jedu teď jsem víc v Praze po sezóně, anebo přes Skype, nebo nějak se zavoláme. Od 1 roku jsi žila v Německu, ale ovládáš angličtinu, němčinu i češtinu, tak jaký jazyk je ti nejbližší? Nejbližší asi ta němčina, protože jsem jakoby celý život byla v Německu, ale mám rodinu v Čechách, takže bylo to vždycky čeština, němčina. A angličtinu jsem se pak naučila, ale protože v zimě jenom mluvím skoro anglicky, takže mi jdou všechny 3 jazyky docela dobře. Naše univerzita má 2 programy v angličtině, Anička studuje ten jeden z nich a to je ekonomika a management. Tam je právě matematika, účetnictví, jsou tam samozřejmě i jazyky a další dovednosti, ale jsou tam právě ty dovednosti, ty ekonomické, či mikroekonomie, makroekonomie a tak dále. No a pak máme ještě druhý obor v angličtině, nebo program se teď teda říká, a ten studijní program v angličtině, ten druhý, to je marketingová komunikace či marketing communication. Studenti, kteří mají už svoji práci, případně rodinu, práci a tak dále, méně času, tak ty studují tu kombinovanou formu studia, to je velmi populární a to je studium vlastně pátky, soboty, jo? Či my tomu říkáme víkendová forma studia. Máš za sebou první sezónu na VŠFS, tak jak ji hodnotíš? Myslím, že jsem to zvládla všechno docela dobře. Bylo to náročné, protože mi to začalo všechno se sezónou, ale s tou konzultací přes telefon, přes Skype, všechno, takže to bylo, myslím, že jsme to zvládli všechno dobře. Já ti držím palce a zároveň držím palce i v tom skeletonu, ať to dotáhneš na ten Peking, ať se tam nějak umístíš pěkně. Díky moc. Tak tohle to byla Vysoká škola finanční a správní. Jestli tě zaujala, tak se mrkně na webovky www.vsfs.cz. No a já se budu těšit někdy na viděnou zase na Očku. Čau. Milan nás vzal na takovou virtuální prohlídku právě na Vysokou školu finanční a správní a ještě jednou tady vítám pana prorektora, docenta Petra Budinského. Vy máte asi 30 dalších titulů, ale to bychom všechny nemohli přečíst, protože bychom tady byli do zítřka, takže dobrý den ještě jednou. Ještě jednou. My jsme viděli v reportáži Annu Fernštet, doufám, že to čtu správně, což je naše známá skeletonistka. Tak jaká je studentka? Můžete třeba na ní něco říct? Tak to budu teda opatrný, ale budu komentovat studentku, ale myslím, jako studentka je výborná, tak ona studuje v angličtině, to tam myslím padlo v té reportáži a ona studuje v prvním ročníku, takže vlastně zatím jsou to zkušenosti vlastně z toho semestru a půl, nebo teďka skoro 2 semestry, první ročník a ona samozřejmě má jednu obrovskou výhodu, to jsou jazyky, protože tím, že část vlastně života strávila v Německu a i tráví střídavě v Německu, v Česku, tak má perfektní němčinu, perfektní angličtinu, takže proto si vybral, že v angličtině. No a já třeba jsem s ní konzultoval, to tam bylo vidět, matematiku a ona to obrovsky hnedka všechno chápe, jo, že v podstatě třeba to, co normálně bych vysvětloval, já jen třeba několik hodin, tak jenom naznačím a prostě okamžitě ví. No. A ještě je tam jedna výhoda, že jak studuje ten první ročník, tak oni třeba ty předměty, jak jsou navázané, ona má individuální plnění těch studijních povinností. No a jak vlastně studuje třeba matematika 1, matematika 2, nebo accounting, že účetnictví,
zdravotnictví 1, 2, no tak ona si to vlastně vždycky celý ten předmět jako projede a pak přijde na tu zkoušku a co teda já vím, taky vždycky perfektně připravená, hrozně jí to jde. No. Je perfektně připravená i Ester Ledecká, protože ta taky k vám chodí? No tak ta je taky výborně připravená, no a samozřejmě dvojnásobná olympijská vítězka, ta ještě má výhodu tu, že ta už má za sebou teda u nás, kromě té střední školy, tak už i bakalářský studium, to bylo teďka úspěšně minulý rok, na současné době v prvním ročníku navazujícího magisterského studia, no a to jde teda samozřejmě taky výborně, ta studuje teda v češtině, ale studuje skvěle. Tak takovýhle studenty, to bych chtěla mít taky být pro rektor. No, Petře, teďka do toho trošku řízneme, ale jste škola, kde evidentně máte mnoho spokojených studentů, čili se vás musím zeptat, jak je to u vás se studiem, řekněme, s cenou studia a těchto věcí. Pak, když jsme někoho z našich diváků teďka zaujali, a já věřím, že ano, tak jak na to? Tak doufejme, že jsme zaujali, tak já doufám, že i vlastně tou informací, kterou teďka řeknu, že taky bude pro ně příznivá. My jsme totiž připravili, kromě té variety těch programů, také vlastně slevu na ty programy. Jo? To znamená, teď my tomu říkáme koronabonus, to vymyslela teda paní rektorka. No a ten koronabonus spočívá v tom, že zhruba těch 10% té ceny 5 000 korun jde vlastně dolů. Jinak si myslím, že z hlediska té ceny, když to řeknu s uplatněním toho koronabonusu, když jsme někde 50 000 korun ročně nebo tak si myslím, že je to hratelné pro všechny, že když to vydělíme i třeba, když jsme to viděli 10 bez prázdnin, tak je to 5 000 korun za měsíc nebo něco což je za kvalitní vzdělání. Ano, a já doufám, že je kvalitní a tak máme ze všech těch ohlasů, které má naše univerzita, my se ptáme našich absolventů a vždycky máme zpětnou vazbu a tak dále, tak já doufám, že nás všichni berou jako kvalitní školu a jako kvalitní univerzitu. Minimálně je to asi vidět potom na tom uplatnění, že řekněme ti vaši absolventé se dokáží uchytit v nějakých, řekněme, úspěšnějších firmách a korporacích a podobně. Tak to tak určitě je. Já bych řekl, že vlastně ti kombinovaní studenti kombinované formy studia, tak ti už vlastně jsou uplatněni, že ti už vlastně mají tu svoji práci, ale když budeme mluvit o prezenčním studiu, tak já bych řekl, že máme vlastně 100% uplatnitelnost našich studentů, že třeba, když já řeknu obor finance, tak vlastně ti studenti už jsou rozebráni v průběhu studia, nebo aplikovaná informatika, tu jsem dneska ještě nejmenoval, tak tam vlastně oni třeba už v prvním, druhém ročníku na bakaláři a už jsou poptáváni a dosahují výborných výsledků. To je skvělý. Mě tady třeba strašně zaujala forenzní disciplíny. To je podle mě, to jsou třeba obory, které zase tak nejsou to je ta běžný. kriminalistika. To je ta kriminalistika, ano, to je ta nejsou úplně tak běžný. No a to je právě, jak už jsem říkal, ta kriminalistika, to je vlastně teďka vůbec náš vlastně nejvíc poptávaný obor, program, teda, že ho říkejme ponovu. Pane docente, já se vás závěrem musím teda ještě zeptat jako zvídavě na jednu věc, protože v těch dobách toho koronaviru, tak pochopitelně celá řada ekonomů se jako vlastně postaví a mluví o tom, jestli to bude takové nebo takové, jaké jsou ty výhledy, co to znamená pro tu ekonomiku. No a já dříve, než tady řeknu vítězku tohoto, no teď už jsem prozradil, že to je žena, tohle z toho sympatického merče vaší univerzity, tak se vás zeptám. Jak to bude teda vypadat z toho vašeho odborného pohledu? Tak já možná, tak máme tady hodně mladých posluchačů a tak dále, tak budu optimistický, budu optimističtější možná než většina těch ekonomů, kteří teďka to kreslí jako úplně ty scénáře negativní a říkají prostě to bude mnoho let, než se ekonomika vzpamatuje. Já si to nemyslím. Oni to porovnávají s tou krizí, která byla zhruba před těma 10 lety. Ono je to úplně jinak. Tohle je náraz, to je jednorázová záležitost, která tu ekonomiku zatíží. Prostě ten schodek, jo, když to řeknu, ten deficit těch plánovaných 300 miliard korun, což může být něco jako skoro 6% HDP, hrubého domácího produktu, to je určitě náraz, to je samozřejmě nezaměstnanost roste a tak dále. Na druhou stranu myslím si, že ta naše ekonomika se rychle vzpamatuje a pokud nepřijde nějaká druhá vlna prostě viru a pokud vlastně se to bude vyvíjet tím způsobem, jak se to vyvíjí, tak já bych si docela, jako bych řekl, že třeba do 2 let se ta ekonomika nějakým způsobem znova nastartuje a vrátí vlastně zase na tu trajektorii toho růstu. Či 2 roky to podle mě bude potřebovat, než říká Petr Budínský, nebo ty si ještě chtěl? Ne, no já jsem hrozně ukecanej, ale pověď. Já jsem chtěla říct, říká Petr Budínský, my moc děkujeme za návštěvu. Musíme se bohužel rozloučit, ale přejeme vám hodně studentů, aby byli všichni tak zajímaví, jako je třeba Anna Fernstedt, ale
ale že asi všichni jsou zajímaví. Děkuju Já jsem se moc. chtěl, pane docente, A ještě... Děkuju za pozvání. My jsme rádi, že jste dorazil. A já jsem vlastně chtěl ještě říct vlastně, jaké si z této doby vzít ponaučení, ale to vám, přátelé, neprozradím, protože to je ta správná motivace, abyste třeba vyrazili studovat celou řadu oborů právě na Vysokou školu finanční a správní. A vítězkou tohoto krásného merče se stává Eva Horáková. Ano, a my jsme se totiž ptali, v jakých městech je tady ta vysoká škola a správně odpověděla, protože odpověděla Praha, Most a Karlovy Vary. Takže takhle to je, my děkujeme. Ještě jednou děkuji. Nashledanou. A my si co, dáme si nějakou hudbu? Jo, teď o toho tady jsme. Jakou máte rád hudbu, pane docente? Tak já nevím, jestli zrovna to bude ten Zkuste model. to. No tak třeba, já nevím, bych řekl Phil Collins. Tak to vám zahrajeme příště, Dobře. ale teď si zahrajeme něco jiného. Dobře, tak Mě to zajímalo, jsem to ale říkal, Phila jako, Collinse, že- to jste se mi trefil do vkusu. Ale on ho miluje, tady můj kolega jo. ho miluje, tak to je hezký. To si pak tady dáme třeba, nevím, na telefonu, ale vy uslyšíte Harryho Stylese, protože to má ráda zase Zuzana. Tak Zuzano, si to užij a my ještě jednou gratulujeme Evče Horákový, protože má tady tu skvělou mikinu. Mějte se hezky.